Dámy a pánové, kluci a holky, nemluvňata a nemluvenky, a možná i omluvenky, vítejte zpátky u další epizody ze čtvrtýho flautu. Aktuálně se nacházíme ve Vaultu 95, což byl mimochodem dobrý ročník, kde se vlastně pokoušíme Káťu zbavit jejich závislostí a... Tady to vypadá dokonce, no. Jo, teď ona to sama říká, no. To je jako takový ty setkání těch závisláků, kde si povídají o svých problémech, taková ta podporná skupina, kde člověk vlastně přijde, že jo, posadí se a říká: ahoj, já jsem Tom, a všichni řeknou: ahoj, Tome. A Tom řekne svoji závislost, že jo, já jsem Tom a jsem závislý na obrázkách roztomilých kočiček na internetu. A pak se řeší vlastně, jak tu závislost vyřešit, že jo. Hele, pojďme někomu hacknout terminál. Fajn, odemkli jsme nějaký dveře. No, myslím, že zase ty popisky mě nějak tak nezajímají. Zase jsem globus, Káťo. Děkuju, že si k tomu neměla žádnou pitomou připomínku, vážím si toho. Někdo by měl ale utřít to okno, čověče. Není tam nic vidět. Co vůbec pili? Kafíčko, jo? Tyjo. Tak se zbaví závislosti na nějakým tom jetu, jo? A vybudou si závislost na kafe. Když to je asi taková ještě neškodná závislost, no, jako může to být asi rozhodně mnohem horší. Já jsem třeba závislý na vzduchu, a to je docela děsivý. Hele, já to vidím, já nejsem včerejší. Ty vole, tohle je hotový minový pole. To prdele. Káťo, prosím, mohla bys si zůstat, kde stojíš? Opět, nechci jako říkat, že ti nevěřím, jo, ale absolutně ti v takovémhle prostředí nevěřím. Tohle je svinsky nebezpečný. Nemáme nějaký detektor min? Takový to, co dělá to píp, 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 bum. To jsi nečekala, co? Hele, umíte hrát ten? Umíte hrát hledač min na Windowsech? Já jsem to strašně dlouho neuměl, ale pak jsem se to naučil. To číslo vždycky v tom čtverečku značí, kolik min je kolem toho čtverečku. V těch 8 políčkách kolem něj. A když člověk zná tohle pravidlo, tak zbytek už jde sám. Hele, co tady můžeme hacknout? Small, podoba 0, Brand, podoba 1. Brunt-ne. Brunt-ne, brunt, brunt, brunt. OK. Brun... tak jo, hele, co jsem minul? B-R-U-N-T, B-R-U-N-T, B-R, ano, jasně, B-R-U, tax. Ano, jasně, paráda. Ach jo, to byl trapas, tak jo. Jaký rozkazy, ježiši tyjo, vypadám jako člověk, co umí číst, běžte pryč. To si ale vezmu, jako odškodný tady za promrhaný čas. Co vůbec v sobě mají ty táci, že mám označený? Páč jsem myslel, že ty byly jako úplně k ničemu. Že jako byly, hej, úplně bezcenný. No to vypadá, že ne. Hliník, že jo? Pokud se nepletu, myslím, že hliník. Tak co jinýho, že jo? Jsou to jenom blbý táci. Tyjo, to je taky hezky feťácký vault. Se nedivím, no, že nahoře měli takovýto setkání. V tom kolečku. Takový ten podpůrný kroužek, nebo jak se tomu říká. Což zní tak jako docela zajímavě, když má člověk divokou představivost. Tady si někdo užíval, tyjo, pouta ve sprše. Já vím, Káťo, je to strašně depresivní, hele. OK, hele, já nejsem žádný odborník, jo. Ale mít takhle záchod naproti sprchám nemůže být hygienický. Nemělo by to být v oddělených místnostech? Jako opět, jo, já nejsem žádný expert. A nechtěl ze sebe ani dělat, ale... Tohle mě nepřijde jako moc bezpečný. Ejo, tak nejenom feťáci, ale i alkoholici. Ty si teda tady žili, co? Hej, moje. Tyjo, projdu tenhle vault a budu mít roční zásobu drog. Ale mají pěkný logo, hele, ta lepka se mi líbí. To je jako něco, co by člověk viděl v Call of Duty, jako emblem nějakého toho hráče. Ano, koukám, že se zase projevujou vysoký FPS, co? Got it. To páčení zámku je dobrý, přitom mám 200... Je, to je roztomilý. Přitom mám 250 FPS, to se mi líbí. Tak
Tak by to mohlo být vždycky. Už se zase blížím, no, do té fáze, kdy bych měl zvažovat upgrade komputeru a mě se vůbec nechce, čověče. Jednak to stojí za sraný prachy, jako ostatně všechno, ale jednak člověk musí vybírat součástky a pak je taky skládat. Což jako ano, ono skládání komputeru je víceméně Lego pro dospělý, jo, ale i tak. I tak. Vysráči. Prdele! Jinak jste normální! Jako já chápu, že nás chcete zabít, jo, i když nevím proč, ale nemusíte přitom zabít i sebe. To mně nepřijde produktivní. Ale vy kurvy. Chceš něco ukázat, ty sráči? Tak střílej! Mně se to nechtělo roztočit. Já jsem držel levý tlačítko a mně se to nechtělo roztočit. Ah. Proč já se vždycky strapním? Hele, já přísahám, že když hraju sám, jo, tak takhle špatný v těch hrách nejsem. Přísahám, já vím, že mě asi nikdo nevěří, jo. Ale přísahám, že to je o něco lepší. Pojď, kamaráde. Jak se ti to líbí? Ale není to zas tak efektivní, jak jsem čekal, abych pravdu řekl. Kurva. Kate, prosím tě, zabij ho. Mně to nějako nejde, hele. Mně se dneska nedoří. Prdele. Do nejsilnější zbraně, která je ironicky přizdi sráč, už nemám žádnou munici, což rozhodně bude docela problém, si dokážu představit. Tak, zametli jsme s ním podlahu. Takhle se mě to líbí, když spolupracujeme, Káťo. Když oba táhneme za jeden pro vás. Prosím tě, nemel mě do toho, co sbírám. Já proto mám svoje důvody, které tě nemusí zajímat, jo. Já do tvýho života taky neriju. Nejsiš o to, abys mě tady posuzovala. Psí žrádlo. To bych nechtěla sjíst, no. Hej, heleme se, permanent, hezký rotačák. Plus, permanentně plus 25% kritického zranění s těžkýma zbraněma. Což se hodí, jelikož máme ten rotačák teďka. O, sakra. Hele, Káťo, mám pro tebe špatnou zprávu, poneseš můj bordel. Mlč, děkuju. Katie, pojď sem, já vím, že už přede mnou utíkáš, páč se ti nechce. Ale hele, ono se to samo neponese. Kde máme ten Jung? Tady, vem si všechen Jung. Úplně všechen. Úplně všechen. Ten výraz nad její tváři jenom povídá. To si ze mě děláš prdel, to ti mám zase něco tahat. Ta otevřená pusa. Úplně výraz, no, jako kdyby nechtěla uvěřit tomu, že jí zase nutím něco tahat. Děkuji, děkuji. Děkuji. Onak to je zrychlený, tak to je těžký, jo, jako. Takže když to zvořu, tak mám aspoň výmluvu. Pořádnou. Proč nikdo už teďka v těch terminálech nemá videohry, čověče? To se tady nikdo neumí bavit, nebo co? Hele, Káťo, mám takový pocit, že jsme zašli do slepý uličky, čověče. Soudím podle toho, že tady nikdy není cesta dál. Já koukám, no, že podle radaru máme jít kamsi nahoru. Tak pojďme nahoru, ale aspoň jsme to dole prošli, jenom právě nevím, jaký to tady mělo... Jingles, jaký to tady mělo smysl, jo? Páč, žádnou unikátní věc jsme, myslím, nenašli tady, jenom nějaký věcičky. Pár nepřátel, takže jako OK, jo, já si jako nestěžuju. Jenom právě tady polemizuju o tom, jaký smysl tahle lokace měla. Všechno moje. Tenhle bordel, jo, i když se s ním třeba nedá nic kraftit, jo, s nějakýma těma věcma, nebo nějaký jenom minimální věci, tak vždycky se dá aspoň potom využít na dekoraci. Doma. Ale jednu takovouhle místnost jsem už viděl a byla celá podminovaná. Takže já radši budu takový opatrnej, jo, takový obezřetnější, řekněme. Protože člověk se má učit z předchozí zkušeností, tak bych se rád tohle pravidlo jako držel. Děkuji za mikroskop, děkuji za laserovou pistoli. Nevím proč...
Zdravíčko. Nevím, proč ji vůbec beru, protože už jich mám asi milion. Ale dobrá, dejme tomu. Tak pojď. Pojď. Jo, peču. Jen utíkej, pokud víš, co je pro tebe dobrý. Tady byl někdo odvážnej. Chcípnul, ale rozhodně byl odvážnej. Kdy možná, hele, když koukám na tu přesnost, jo, toho kulometu, tak možná, že ta optika, co jsem si na ní nechtěl dát, by přece jenom nebyla úplně ten nejhorší nápad pod sluncem. Do hajzl. Co za debila v kufru nosí pár... Já jsem myslel, že to byly časopisy. Nosí páračí drápy. Kate, neválej se, prosím tě. Já vím, že jako jsme ušli daleko už v treku a že potřebuješ odpočinek, jo? Ale na to jsou i vhodnější místa. Tak roztoč se! Já mám pocit, že já vždycky to levý tlačítko na tu střelbu zmáčknu, když ten kulomet ještě vytahuju. Ono se to jako nezaregistruje a potom to nestřílí. Já musím to mačkat znova. A rozstřílej mě vždycky kvůli tomu na hadry. A není to jako moc fajn. Ale já tu věžku slyšel, já nejsem úplně hluchej. Věžko, věžko, vystrč růžky. Rozstřílím ti obvody. Mně nenapadlo nic, co by se rýmovalo, já se omlouvám. Já nejsem bystrej člověk. Jako snažím se bejt, jo, ale snaha občas nestačí. Prdele, to jste tady prováděli nějaký nukleární testy. Jako já chápu, že jste banditi a tak, jo, ale tyjo, nemusíte všechno rozstřílet na sračky. Jsem se ani nevšiml normálně, po bafautu. Tak pojď, uvidíme, kdo bude dead. Pojď, kdo z koho? OK, tak já jdu. Umírám totiž. Tak se na chvilku vzdálíme. Počkáme, až se vyléčíme. Nabijeme si kulomet. Kate, nechceš přiložit ruku k dílu? Hele, kolíz před rotačák, jo? Není ten nejmudřejší nápad. Ta hlaveň jak je úplně rudá. Ono to možná chce trošku dávkovat s tím, co? Jak jsem teďka zjistil. Že jako ano, je to rotačák. Ale možná, že ta plně automatická střelba... Já slyším tu výšku. Že ta plně automatická střelba není úplně to jako pravý ořechový. Proč já beru ty laserový pistole, čověče? V životě je nevyužiju. Proč já beru to oblečení? V životě ho taky nevyužiju. Kde to blbá věž? Já ji slyším, hele! Já vím, že tady někde bude. Nebo někde byla. A už jsem jí minul a strachuju se úplně zbytečně. Věžko! No konečně! Už jsem se začínal bát, že ji nenajdu. Paráda. Oh, to jsem nečekal! Zrada! Jsem nečekal, že tady budou dvě. No tak. Super rychlý turbo odemykání zámku. Sweet. Sweet. Děkuju, Káťo. Děkuju za kompliment. Ona taky umí páčit, že jo? Ona je taky na to páčení zámku, nepletuli se. By mě zajímalo, jestli umí vypáčit i ty nejtěžší. Nebo jestli tam má nějaký limit, jo? LED lampa, můžeme připravit ty pasti jako v tom Sám doma. V tom filmu s tím Macaulay Culkinem. Který taky teďka začíná vypadat jako z... To je skurvený podvod. Který taky začíná vypadat jako Steve Buscemi, nebo jak se to vyslovuje. Buscemi v hlavě. No spíš Buscemi v hlavě. Tak otevřou se? Jo, jasně, já musím vylíst z toho terminálu. Já se divím, tyjo, když klikám na open door a dveře se mnou otevírají. Jsem zapomněl, že přitom je hra pauznutá. Ty vole, to je nějaký komandant.
Ten psi zdi sráče, ale dobré, jako, on se nezdá. OK, Káťo, možná máme malý problém. No tak, prosím, ještě jednu! Co máme? Ty vole, exploze, co máme ještě za zbraně? Protože nám docházejí ty munice. Ty různý druhy té munice. Jako si tu laserovou pušku, ne? Jak to tak vidím. Ale Káťo, víš, že tam je věžka, jo? Joha, ty se o ní postarala. Ty jsi s ní zametla normálně. Podlahu. Už jsme tady, jo? Ale to nebylo zase tak složitý teda. To bylo v pohodě, čekal jsem to horší. Hele, jestli sem budou chodit vlny. Nepřátel, mezi tím, co ty se tam budeš odfetovávat a já tě budu muset bránit, tak to bude docela drsný teda. Je to automatický? Není. To je taky vtipný. Tak jak, hele? The answer to my problems is sitting in that room. But I don't know if I should go through with it. Ale to záleží na tobě, jako. Don't you want to get better? I don't know. My body's telling me to get it over with. But what if the psycho's the only thing keeping me together? What if this opens my eyes and I don't like what I see? There were reasons I dulled the pain. Things I didn't want to face. Things I was trying to forget. I'd rather be spitting blood than reliving the past. Tak jako víš co, na jednu stranu asi teďka po tom, co tím projdeš, budeš mít takový těžký období, ale myslím, že jako dlouhodobě se ti udělá líp, jo, ale jako já ti do toho nemůžu překecat, víš co, to záleží na tobě. We'll face that pain together. You've already done so much, but you keep offering to do more. Well, who the hell am I to look a gift horse in the mouth? No tak, když už jsme tady, pojď do toho. You go ahead and throw the switch. Tak dobře, Kej, tak dobře. Hele, mám ale takový pocit, že tohle nebude úplně nejpříjemnější. Doufám, že seš ready teda. Já furt čekám ty vlny těch nepřátel, čověče. Tak, hned se cítím o něco líp teda. A já jsem to chtěl ještě zabarikádovat. Škoda. Nevadí, hele, tohle musí stačit. Tohle je naše barikáda, holci, nemůžeme vybírat. A pojďme na to! Doufám, že seš ready, Káťo. OK. To vypadá tak kurevsky nepříjemně. Ježiši, teď to podlo něco do krku. To zní jako tahá ty toxiny, jo? Do prdele! Možná, že by přece jenom bylo jako lepší žít na tom chatu. Neměli jsme jí předtím dát nějaký morfium? Káťo, ty mě děsíš. Tohle se mně nelíbí. Dobrý? Hele, aspoň to máš za sebou. Aspoň jsi byla statečná. Jsi všechno, Kate? Jak se cítíš? Strange. I feel really strange. Everything feels kruci. Different. Everything feels. Hele, motáš se. Clearer. Nechci si na chvilku sednout. Sounds, smells. Nothing is like I remember. I can't believe it worked. Jo no, ale tak když jako funguješ víceméně, bůh ví kolik let na drogách, tak jasně, že ti bude jinak. They've disappeared. Was I really that far gone? I'm glad that's over with. I'm betting you're not the only one. I have a feeling that Tommy had this in mind all along. Kde Tommy? Bastard kicked me out of the combat zone so I'd clean myself up. Jo, už vím. I knew you'd be up for the challenge. I guess he saw something in you that I missed. Well, yeah. My charming personality. Something like that. Tak hele, charisma mám vysoký, takže to zas takový ten sarkazmus není. I know I suck at sarcasmus. That's the best you're gonna get out of me. Now how about we get out of here and leave this place far behind? Ale vypadáš šťastnější, takže já to beru jako úspěch. Ale chtěl jsem právě říct, no, že jako tohle křeslo je děsivější než to, co je vždycky u zubaře. Ty vole. Neměli bychom ti ty díry v tom krku jako zalepit nějakou aspoň izolačkou? Vždycky, když člověk se řízne do prstu. Ne, jsi úplně stejná, ale vůbec tě to nezměnilo, věříš? Furt do mě rejpeš, když sbírám bordel.
To je nejhorší, když se člověk řízne třeba do prstu a nemá doma náplast, tak prostě vezme kousek vaty, flákne to na izolačku a má to. Je to vyřešeno. Jako, hele, když to vypadá blbě, ale funguje to, tak to není blbý. Pozor, pozor. Pojď odsaď vypadnout, hele, už se mě tady nelíbí. Už toho tady mám plný zuby. Tenhle dlouhý koridor, proč je tak vysoký, člověče? Vypadá jako nepřirozeně. Moje, tak ne moje, no dobře, tak dobře, no. Jakou mají cenu? 60? Hele, zahoďme 4, ať máme nějaký prostor pro sbírání dalších věcí. A pojďme vypadnout. Hele, to byl hotový úkol, že už? Nepletuli se. Ano, dobře. Takže, teďka bychom mohli udělat Road to Freedom? Protože myslím, že to je ta příběhová linka. Na jejíž konci dostaneme tu tlumenou pistoli, kterou bych už docela jako rád, hele. Možná, že ji nebudu tak úplně používat, ale chtěl bych ji určitě do sbírky, protože jsem právě četl, že to je jediná ve hře, jo, že to je fakt jenom unikátní zbraní s unikátním modelem, takhle. Já tě vypnu ještě, než odsaď odejdu. Ty potvoro. Jo, takže to bych rozhodně rád. Já jsem myslel, že to jsou nějaký banditi, člověče. Takových... Hele, nějako to tady problikává, všimli jste si, jo? Doufám, že mě neumírá grafická karta. To by mě nepotěšilo. Jako ono už má taky něco za sebou, že jo? A mě když na ní většině renderuju ty videa, no, ale jako kdyby umřela, tak to by byl docela problém. Doufám, že to je jenom chyba téhle oblasti. Prdele! Tak to jste se hezky schovali za tím sloupem, hele! Jsem vůbec neviděl, že tam jste vy, grázlové! Techněte, oba. Dvě mouchy, 30 ranama. Tomu se říká efektivita. Zlatý český ručičky. Zlatý český ručičky jsou, když minete půlku zásobníku. Do cíle, co se většinou ani nehejbe. To je pak úplně nejlepší. Děkuji. Sakra, kam to vede tohlensto? To je taky nějaká průkopnická operace tohlensto, ne? Jako ale se... Oho, je. Jako ale seriózně! Možná, kdybych nebyl tak zbrklý, jo, tak bych se víc trefoval, jenom taková jako moje teorie. Zdechni, zdechni, zdechni! Kdybych se zamířil, kdybych nebyl tak zbrklý, jo? Možná, že s touhle puškou to přece jenom chce používat ty mířidla, no. Protože tohle taky bylo takový jako docela fiasko. Proč vůbec sbírám ten hliník? Já se nejsem jistý, popravdě. Kam vůbec jdeme? Tím si taky vůbec nejsem jistý, popravdě. Jo, to jsme zas tady, jo. Hezký teda. No tak. Hezky se to tady takhle spojuje. Ještě něco, nebo to už je všechno? Vypadá to, že to je všechno, hele. Pojďme odsaď. Proč těmhle dvou nejdou střelit hlavy, u těch ostatních to šlo, čověče? To je taky takový jako znepokojující. No, kejce teleportne, myslím, že na ní nemusíme čekat. Každou chvilku tady bude, yep. Jak říkám. Hey. What is it? Užili Šimona. Sure, be glad to take. Máš do něj munici? Máš, hele. Tak co se ti na něm nelíbí? On střílí 308, jasně. My jsme jí dali Šimona, ale nedali jsme jí 308. Nebo jí už došli. Jasně, tak proto ona používá tu brokovnici. Já jsem si říkal, čověče. Tak to budeme muset doma napravit potom. Už se nám stmívá. No, bez té baterky to je docela drsný, co? Taky takový jako zlověstný. Jako z nějakého hororu. Fajn, hele. Pojďme domů. Pojďme odložit bordel. To znamená Red Rocket, ale už máme dost lokací objevených, co? Hele, máme nějaký perky. Nebo nějaký bodíky na perky. Je tady něco, po čem bych jako fakticky toužil?
poslední Animal Friend, i když jako moc ho nevyužíváme, ale tak mohli bychom začít. Já na to hlavně zapomínám, jo. To není tím, že bych ho nechtěl využívat, to je tím, že zapomínám. A jelikož tenhle perk na ty pistole, na tu účinnost se prokázal jako docela dobrý, tak možná bychom mohli zvolit i ten na ty automatické zbraně. Protože to jsem nečekal, že bude tak dobrý, no. Ten je teda na automatické zbraně, tenhle je na neautomatické pušky, jasně, jasně, jasně. Takže tady to je potom rozdělený na automat a semiauto. Dobře, tak jo. To dává smysl. A pojďme dom. Tak, hele, Káťo, dej mi všechen tvůj bordel. Jo, Tomáš. To je všechno tvoje, že jo, myslím. S tím, že teda vezmu si všechen Jung. Úplně všechen, já vím, že to neunesu hro, nebo já s tím počítám. Máme zase nějaký izolačky, ty mě dělají asi největší radost. Díky, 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 díky. A všechno zbylý je tvoje, s tím, že teda dám ti nějaký 308, jo. Hele, u tohle stánku prostě nikdy nikdo není, nikdy. Nikdy. A jsou tam k tomu přiřazený osadníky, nebo osadník. Jo, ale prostě je tam nějaký problém, že nikdo nám nechce tady prodávat zbraně. Někdo tady je asi pacifista. Tam je Hancock. Tam starostuje. Já vím, že říkal, že starosta bejt nechce, no ale tyjo, nemá na výběr, hold. Já? Kamaráde, prosím tě. Co jsem ti udělal, hele? Nemávej tady tím kvérem. Všechen junk, paráda. No, všechno ostatní přijde standardně do beden. To znamená... Hele, dejte mi momentík, já to protřídím, jo? Tímhle vás nebudu zatěžovat. To není nic zajímavého. No, pojďme si tu unikátní část toho brnění, co máme, zatím vystavit na poličku, jelikož s touhle bundou, co mám na sobě, ji nemůžu použít. Tam jdou použít jenom ty kousky brnění, co jdou na nohy. Prdele, neprotestuj, kamaráde, hele, na té poličce se ti bude líbit. Máš tady spoustu kámošů. Hop. A potom teda... Potom, odhoďme při zdi sráče, jelikož do něj nemáme víceméně žádnou munici, takže teď ten moc užitečný nebude, hop. A vezměme si Silase a vezměme si Ducha, protože jsou ještě nějaké upgradey, co bych rád provedl. A to sice, chtěl bych, mně bylo doporučeno, že bych měl asi Ducha hodit na 50, na 50 uráži, takže jelikož si to můžeme dovolit teďka ten upgrade, tak pojďme do toho. Měl by být potom v boji užitečnější za cenu toho, že bude používat vzácnější munici, no. Co se holdá dělat. A Silas dostane tenhle upgrade, co jsem chtěl už hodně dlouho. Hodně dlouho jsem ho chtěl a jsem rád, že ho konečně mám. Protože to vypadá absolutně drsňácky. No, myslím, že tohle zatím není potřeba. Když mě se nechce jako utrácet za tenhle upgrade, jo, když tam potom je ještě jeden lepší. Takže myslím, že s tímhle zatím počkáme a půjdeme až potom do toho advanced. A jinak pokud se nepletu, tak hezký, no. Tak to je všechno. Yep. Takže Silas by byl. A ještě nějaký upgradey, co by byly potřeba tady províst, vykonat. Jako... Pojďme se podívat na Surkovníkova, jestli ho můžeme vylepšit, protože naposledy, když jsme ho používali, tak vlastně tam byl problém s tou účinností, že jo? Pojď hezky na poličku, Duchu. Děkuju. Sice seš tam trošku shaderem, no, to jsem nechtěl. Trošku nakřivo, ale to nevadí. A Silas, doufám, že se tam vejde teďka z jeho další hlavní. Vyjde třeba sem, no, ten hezky stojí. Ono to je víceméně jedno, kde bude. Kanon, ten tam už asi toho moc nejde dělat. Tady do toho nemáme dost těch jehliček. To jsme používali teď. Tu longshotku pojďme zkusit. Tu laserovou mušketu. Protože tam taky budou asi nějaké upgradey další dostupný. Ale zajímá mě právě Surkovníkov, jestli můžeme překalibrovat. Na 45. Poškození z 19 na 22. Když to furt není tolik, jo. To je to. Ne, já myslím, že prozatím asi ne, hele, když tak ho v budoucnu ještě zkusíme, když tak mu potom dáme ještě šanci, ale myslím, že zatím asi ne, čověče.
Jo, tady potřebujeme Science 2, tak na to se mrkneme, protože bych chtěl potom i tady ty, já nevím, zásobníky, aby to šlo prostě do toho nabít víc těch výstřelů, jo, tady je potom 5 a 6, zatím máme 4, takže o to bych se potom rád taky postaral, a jinak všechno máme, to tak vypadá? Jo, ale člověče, všechno máme. Menší dostřel, ale menší zpětný ráz. Jako mě stačí to, co mám, hele, já nejsem náročný člověk. A to vypadá, že je všechno, co se týče upgradeu, že jo? Jo, hele, je to všechno. Ještě tady je tahle pistole. Ale nevím, jestli budeme upgradeovat teďka, jelikož do ní stejně nemáme žádnou munici, tak myslím, že to necháme. Tak je pojďme ještě dát zpátky na poličku, když už jsme tady. Z rukovníkov byl tady, když říkám, mě to je víceméně jedno, jo, nemají ty zbraně vyhrázený nějaký svoje unikátní místo, kde by museli být. Hop. Nespadni, prosím! Ty potvoro jedna! Pojď sem, prosím tě. Šup! Zůstaň, zůstaň! Zůstaň! Děkuju, hodná! A tenhle rotačák tady je tak jako zvláštně, no, tak možná ještě aspoň takhle a je to, hele, paráda. Hele, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Konečně jsme se postarali o tu Kejtinu závislost a příště teda se vydáme na ten quest za tou tlumenou pistolí. Hele, mějte se do té doby všichni krásně. Čau, čau.